každý měsíc dává každý občan téhle republiky 1000 korun na korupci. To je 50 tisíc ročně, čtyřčlenná rodina. 50 tisíc ročně, který by teoreticky mohli mít. Shall I stop it? No. Dobře. A s jakou náladou jste začínali? S jakou náladou jsme začínali? Se staženým zadkem. Jo, aby jsme vůbec tenhle film natočili, tak máme za sebou lidi, kteří nás chrání jako i politicky. Tam jsou neuvěřitelné tlaky, aby se ten film nenatočil. Já mám tu roli rád, proto jsem tu roli taky přijal, protože mně přijde, že je v ní jaksi zahaleno nějaké tajemství. K té postavě ale jenom pár slov, protože to je postava mysteriózní, je to postava záhadná a tudíž by měla zůstat záhadná. Tohle jsou strašný, strašný rozkránačky, jo, co se tady děje. To jsou prostě tak strašný peníze, které by se mohly někam dát, ty vole. A oni tady prostě berou, ty vole, matkám s dětma, invalidům, ty vole. Co s tím ty zmrně, co s tím jako chtějí dělat vůbec? Oni tady to utrácet stejně nemůžou. Tak se snaž, ty vole. Chtělo hodně. A není to mohutný. Tak čau. Oni se s tím ani netajej, protože oni to mají legálně. To jsou provize. To jsou provize na něco, oni to mají zdaněný, jako oni to mají vyčištěný. Jakže se jmenuješ? Kristýna. To je hezký jméno. Jakže se jmenuješ? Kristýna. To je hezký jméno. Moje dcera je Kristýna. Když ti ukážu, ukážeš mi ji taky? Ano. Takže bude to tak, jak jsme si domluvili. Prachy navíc jsou za vámi. Prostě někomu rupne v bedně, nějakýmu žoldákovi, postřílí pár zmrdů a pak se začnou bát. Kamera! 9-8-1 po druhé. Klap! Ani se nejděte! Ani se nejděte! Kamera tě předbíhá, vypadáváš z obrazu, jo? Svině! Svině! Ve skutečnosti, co se jako stane? Když dostaneš okolí, no, tak seš prostě okamžitě, co ti povolíš. Takhle, ano. A za tebou uvidíme krev. A tím se prodá ta krev, která vyprskne z těch tvých zezerů. Ještě jedna technická, tam prosím, pojďme. Ne, žádný kolik, ne. Všechno ti vůbec. My tam musíš chviličku počkat v týhle tý kolmici, abych já měl čas vůbec do tebe střelit. Nedělej to. Nevíš, co dělat. Nedělej to! To! Tohle bere. Ne, netoč. Ne. Proti korupci se nedá bojovat. Je
Vy jste dneska první den na place. Ano. A jakou tady vnímáte atmosféru? Strašnou, úplně. Málo se tady jí. Skoro nikdo tady nechlastá. Jsou tady nekuřáci. Dejdar kašle, kýchá, čeká. No to přišel. Je to jak někde v sanatoriu. Takhle, kdyby to bylo furt, tak je to úplně super. Strašná pohoda, je to prostě i čas. To si myslím, že je důležitý. Je u filmu a vůbec u natáčení v současné době není. Jsou tu prima lidi? Je tu prima catering, což je základ celého natáčení. Vždycky musí být dobrý catering. To je první, na co se ptám po smlouvě. A jak to dneska jde? Není moc vedro? Moc ne, ale zase já mám radši teplo jako zimu. Já mám za sebou tak strašný věci, že tohle mě může jenom prostě dovést k smíchu. Jako to, že se snad netrefí něčím nějakou... To já jsem si zažil tenhle rok tolik bolesti, že tohle je pro mě jako pro radost, takový zpestření. No. Jsem. Akce! Nedělej to. Nevíš, co děláš. Nedělej to! Tak když jedeš na kole a potkáš komára, tak je lovýho. Ještě se mám neřekl jednu věc, že jsem tady rád z toho důvodu, že hraju moc pěknou roli. Je to teda obr kokot. Mě to sere, protože se tady fakt dostáváme na úroveň Nigérie. My jsme na úrovni někde Nigérie. Ty vole, čemu je to skurvená leska, když mi tohle polámalo žebra? Drž hubu, vole. Kohokoliv zlikvidovali, tak s nima byl zapletený. Jo, nějakým způsobem. Já se právě nemám čeho bát, protože na mě nic nemají. Sbírat informace, co to je, ty vole? No to víš, no, chtějí být krytý. Jedni jdou do prdele, nastoupí druzí. Dneska se naučím hrát na saxofon a už vám o tom neřeknu nic. No a tam děkuju. Bez kamery. Jak to jde dneska? Dneska máme poprvé herečky na plece. Sedmý natáčecí den. Poprvé ženy před kamerou. A to je hezký točení, ne? To je na co koukat. No je to další. Koš, odstup sa tady. Mary, bude ti stačit takový tam malý. Dneska je asi víc práce, ne? Když tam jsou ženy. No právě. Vždycky, když máme herečky, tak je trošičku víc, než když tam jsou mužské herce. Na mě žáličku. Víš, jak se to dělá u boxu? No. Normálně želi. To vydrží. Jaký je dneska líčení? Dneska perfektní. Jako máme dvě představitelky hlavní, takže je to super. Nebyl tam žádný nějaký? Meryl Streepová si nechává dodělávat pihy. No nebyl. Ve Warrior ti to psali. Fakt? Připadala si moc skleněná. Asi jo. To je dobrý, člověk, to nás ještě nedávalo. 76/4 poprvé. Kariéry klap. Jak je? Je líp? Jsem v prdeli, Velma. V prdeli? No to je vybraný slovník. K tobě to pasuje jak versáček bezdomovci, fakt. Ani nevíš, jak tě rozumím. Hele, když jsem za Husáka šlapala, tak to nebylo jiný.
Znám prostě manažerku bordelu, která to dělá 18 let, jo. A to prostě když sedneme a kecáme a úplně jsme chlastali a ona mi vyprávěla tak neuvěřitelné historky, které se staly. A říkám, ty vole, tohle je na film. Ale já jsem vždycky chodila po hraně. Vlastně hranaři vznikly takhle. Jak by natáčení? Jaká je tady atmosféra? Výborně. Zatím. Počkej na poslední jejtí a už to bude. Filma je skvělá. A celkově atmosféru natáčení vnímáte jak? Je tady strašně příjemně, všichni jsou takový milí, vstřícní. Pan režisér je na nás hodnej. Kateřina mi chtěla říct, že všichni jsou napůl zhulený. A vy už jste někdy s Kateřinou Brožovou točila? Ne, já jsem se strašně těšila. No, já se říká, že ji budu dělat bodyguard. Ano, protože ona je motýlek, plný motýlek. Takhle to takhle stačí. Stačí, stůj už. A tam máme malinko toho klandru ještě. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Bavala řekl mě. Nějaký brutální nekrofilní pornofilm. Jo, my jsme se před záběrem. Jo, takhle. Co ty fotky? Dostaneme je? Jo. Dokumenty z divokého východu, když všechno bylo jinak. A svět nebyl v prdeli. Neboj. Pojistil jsem ti to tam. Stará dobrá Moskva se zase bude hodit. Jo. Stop! Vidíš to, kdo mě takhle zachytil? Aby modeloval, vy? Trošku stehínka ti tady trošku předivizovali, ale... Jako jo, to jsem celá já. I v těch vajklech. Já se koupu... Takhle Vilma usínala. Koupu, ano. Tady se koupu v to. Upelu cigaretovým. Někdo zahlíd na Havaj. Haló? Katy? Vilmo? Spuš se synem, ano. Všechno máš v mailu. Vlastně jakákoliv dějinná událost začala vždycky nenápadně. Jo. Takže co, když to bude furt někdo zkoušet, tak ono něco z toho vyjde a pak se něco stane. Nedovedu si představit co, ale takhle to nemůže jít věčně. Hmm.